Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska je vlastně už prázdninový den, řekla bych první prázdninový den, takže u prázdninového videa, ve kterém vám ukážu knížky, které jsem přečetla za uplynulé období. A hned na začátek tu mám knihu, která je prvním dílem z nové série Vraždy v Cornwallu a bude to kniha Svatební přípravy. V této knižce se seznámíme s hlavní hrdinkou, která nás bude určitě provázet celou tou sérií. Jody byla bývalou policistkou, která se stěhuje z Londýna právě do svého rodného městečka zpátky. Má proto své určité rodinné důvody, odchází od policie a bude se věnovat, řekněme, svému druhému největšímu snu, a to cateringové společnosti. A hned jako první získá zakázku na svatbu jejího bývalého kamaráda, kamaráda z dětství, s kterým vlastně to přátelství udržují doposud, ale je to takové to přátelství, že se vidí jednou třeba za rok nebo za dva, jo, jako vždycky, když přijela, tak občas se potkali, prostě znají se z dětství. On se bude ženit a na poslední chvíli jim právě nějaký ten catering vybuch, takže se rozhodli využít kamarádku, nebo hlavně ženich se rozhodl využít svoji kamarádku k tomu, aby ona připravila na tu svatbu prostě pohoštění, čehož ona se zhostí velice ráda a řekla bych velice důstojně. Bohužel těsně před svatbou dojde k tomu, že zmizí nevěsta a je zavražděna jeho ženichova ex-manželka. Takže jasně, že svatba se teda nekoná a začne pátrání a hlavní podezřelý je ženich a policie bere už jako skoro jasnou věc, že zemřela i ta nevěsta, která je pohřešovaná a dává o sobě vědět, prostě vůbec se o ní neví, kam zmizela, a zmizela v tu stejnou noc, kdy byla zavražděna jeho ex-manželka. Jody se to samozřejmě nelíbí, nebo nechce se tomu jí věřit, protože ho zná, a jakože bývalá policistka, která má v sobě tu policejní krev, takovou tu všetečnou krev. Jí dokonce říkali v dětství všetečka, takže ona se opravdu na tu policistku hodila a zřejmě bude vyšetřovat další případy i v dalších dílech, že už to tak jako vypadá tady z tohoto. Takže ona se do toho vloží a začne pátrat na vlastní pěst, začne se motat policii do jejího vyšetřování a vystupuje tu velice šarmantní mladý policista, který vede právě tu policejní stanici, řekněme, tady v tom Cornwallu, a on je tu poměrně chvilku, ale jak se dozvíme, tak Jodin tatínek tady tu stanici dříve vedl, takže ona tu má i nějaké lidi, kteří ji znají jako malé dítě, takže občas jí někdo něco i prozradí. A jak to všechno dopadne, to vám já neprozradím, ale musím říct, že já jsem neodhalila ten konec, takže za mě je to velice pozitivní. Samozřejmě něco jsem si domyslela, určité věci mě napadly, ale jak to všechno bylo a proč, to mě opravdu vůbec nenapadlo. Takže je to poměrně dost zamotané, je tady nějaké, řekněme, určité tajemství z minulosti, ale co je na té detektivce jiné než na běžných detektivkách, tak ta detektivka je jakože vtipná. Jo, není tak vtipná, abych já jsem se u toho smála nahlas, to ne, protože, ale to může být jenom
jakože moje osobní věc, jo, jakože možná ostatní se u toho zasmějete. Kdyby byla možná načtená, tak by se u toho možná zasmála víc. Ty pointy toho sarkazmu a těch vtipných replik jsem samozřejmě chápala, usmála jsem se u toho a je opravdu podaná tak lehce s vtipem, s nadsázkou, ale je to pořád, to zůstává detektivka. Není to nějaká satyra nebo takto, ne, jenom je podaná tak jako lehce. Autorka píše prostě barvitě a hodně používá různé sarkazmy, jak vůči třeba sobě, tak i vůči okolí. Je to velice zajímavé a je to odlehčení té detektivky, je to velice příjemné. Já, když jsem to četla, tak mě pořád naskakovala česká autorka, která píše podobné knížky. Myslím, že jedna z nich se jmenuje Kdo jinému jámu kopá. Je to Marie Rejfová a ta její série se jmenuje, myslím, že Josefína Divíšková. Takže to je napsané stejným stylem. Kdo čtete tady tu sérii nebo tuto autorku, tak určitě sáhněte po tady této nové série, protože vás to bude bavit. Je to stejně napsané stejným stylem, je to jakože podané. Opravdu, i když vyšetřovatelka jako je bývalá policistka, tak nyní se nevěnuje práci v policii, není policistka a řekla bych, že je taková detektivka na vlastní pěst, jo. A to je fakt hodně podobné té sérii české. Můžu fakt doporučit, dobře se to četlo, lehce se to četlo, je fajn někdy číst tak barvitý text, i když já to úplně pořád bych fakt nemusela. Já teda jsem opravdu od té Marie Rejfové četla jenom jednu knížku a mě to jako stačilo, ale třeba Ondra poslouchal všechny její knížky a říkal, že ho to velice moc bavilo. Takže 100% lidí, které baví takováto nadsázka, tak jakože člověk, že si dělá ze sebe srandu, z okolí srandu, ale je to takové, jako řekněme, jsou to takové glosy vtipné, ale není to nic, jakože opravdu jako humorná knížka, tak toto není. Jo? Jako, je to jenom napsané s takovou barvitou češtinou, a všechna čest teda překladateli, že to zvládl, tak to přeložit i s těmi různými replikami a řekněme vtipy. Jsou tu prostě různá taková vtipná přirovnání a zamyšlení. Opravdu je to na každé stránce, řekla bych, že v každé větě ona to hodně, hodně používá. A moc, moc mě to připomnělo opravdu tu českou autorku Marii Rejfovou. Já se tuto knížku dostala od nakladatelství Alpres, takže děkuji. Nádherná obálka, přesně vystihuje, co se tam děje. A myslím, že bude se ta knížka hodně lidem líbit, protože je trošičku jiná, netečou tu potok krve, ale přesto jako ona je, má spát, jo? Ona začíná nabírat tempo hned na začátku a drží si to tempo až do úplného konce. Mně přišlo možná někde v prostředu té knižky, že to tak nějak stagnovalo, ale to si drží to tempo, že se jakoby nezvyšuje. Ale to možná u takové knížky akorát je, jo, že se nedostáváme do úplného takového velikánského napětí. Jo. Drží si prostě svoje tempo, je to taková pohodová detektivka pro lidi, co mají rádi takové toto vyšetřování a pro lidi, kteří nemají rádi potoky krve a spoustu mrtvol, to je ideální čtení, jo, úplně ideální čtení na dovolenou, jo, žádný drasťák to není a říkám, ty vtipné glosy k tomu perfektně sedí, ty, koho toto baví, doporučuju. Já osobně nemám takové úplně tak trošku amatérské vyšetřování v knížkách až tak ráda, proto já ani
tu Marii Rejfovou nečtu, nebo jsem četla jednu knížku a to mě stačilo. Takže já jsem dala jenom 4 hvězdičky, protože pro mě úplně tento styl detektivek není, ale to je můj osobní pohled. Jinak myslím si, že ta série má velice dobře našlápnuto a že další díly, pokud budou aspoň takto dobré a předpokládám, že budou i lepší, tak budou stát za to a já určitě zkusím další díl, abych zjistila, jak se Jody jako třeba změní a co se změní v jejím životě. Musím říct, že v té knižce se docela popisuje i její osobní život, ale jenom zběžně, jo? Je tady zapojena její rodina, její dcera, její matka, různě její přátelé, takže je to takový detektivní román, jo? Je to fakt něco mezi, fakt není to úplně nervy drásající detektivka, ale taková pohodová detektivka. Takže doporučuju, krásná obálka, zkuste, a byla by škoda si ji nepřečíst. A když už jsme v Cornwallu, zůstaneme v Cornwallu. A to knížka Slunce nad zátokou. Já jsem tady tuto knížku dostala od nakladatelského domu Grada, nakladatelství Cosmopolis. A musím říct, že mě zaujala anotace a obálka je nádherná, letní. A je to rozhodně pohodový román na léto. Rozhodně ideální čtení na teď, na léto, k vodě, k moři, na pláž, k bazénu, je to jedno, klidně i do postele, ale je to letní čtení, nádherné čtení a je to takové čtení s přesahem, jo? Je to sice, řekla bych, ani bych neřekla, že úplně romantika, ale nějaká ta romantika se tady samozřejmě najde, takže je tu i romantika, je tu láska a opravdu je to hlavně letní čtení. Máme tady hlavní hrdinku Rose, která je vděčná za každý svůj den života, protože onemocněla vážnou chorobou krve a byla na pokraji svého života, kdyby nedostala kostní dřeň od nějakého dárce. Já myslím, že všichni tak zhruba víme, že je určitá síť těch dárců kostní dřeně, ale nebo databáze nebo něco takového, ale málo kdy se najde jako někdo, kdo opravdu je kompatibilní, jo, že opravdu to jde. Já sama jsem zaražená, že ta kostní dřeň se tak jako těžko jako zhání, aby prostě tomu člověku pasovala. Takže naše Rose získala kostní dřeň, která jí zachránila život, s kterým ona už se opravdu víceméně skoro loučila, protože bez té kostní dřeně by ona opravdu už nežila. Ona je velice, velice vděčná a mnohokrát jí napadlo, že by měla, nebo že by chtěla poznat toho dárce kostní dřeně, protože má pocit, že v ní něco z něho prostě koluje, že něco v ní je a chtěla by mu poděkovat, což i udělala formou dopisu, ale víceméně odpověď byla poměrně sice milá, ale strohá, řekněme, prostě krátká, jenom ať žije dál a žije v pohodě, něco takového. A jí to pořád stejně táhne k tomu poznat toho dárce, takže ona se rozhodne jednoho dne, kdy k tomu všechno tak nějak okolnosti k tomu navádí, rozjet se do Cornwallu, odkud dárce pochází, což ona zjistila právě asi z té odpovědi na ten dopis. A dokonce dokázala určitým způsobem vytipovat, o koho by mohlo jít, ale nepřesně, jo, jako zjistila, že půjde o jednoho ze dvou bratrů. Ona se nastěhuje sem do toho městečka, začne tady vykonávat i svoji práci, ona je archeoložka, takže tady dostane nějaký, nebo snaží se získat nějaký grant, aby tady mohla pracovat. Žije tu ve městečku, seznámí se s oběma bratry a oba bratři oni stojí, jako stojí oni a ona zaprvé nechce jim, nebo
přemýšlí, kdy jim vlastně prozradí, jo, co je hlavní důvod toho, že navštívila tady to městečko. A mezi tím tak nějak tam probíhá ta láska a ona úplně neví, jako, kterého toho bratra by jako měla si vybrat, který je jí bližší. O tom už bych víc jako neprozrazovala, že to je velice zajímavé, jako na jaké má ona dilema a co tam všechno jak k tomu prostě jí vede, k těm úvahám. No prostě všichni máme určitou historii, nějaké pozadí, všechno je to zamotané, samozřejmě nikdo neřekne nic na rovinu, tak jak to vždycky bývá, takže dlouho nevíme ani jako čtenáři přesně, proč se kdo chová tak, jak se chová. Ale odehrává se to v létě, odehrává se to u moře, odehrává se to na jachtě, je zde plachtění. To moře, to úplně na vás dýchá, já jsem se úplně cítila, že u toho moře jsou, že to plachtím, že spím na lodi. Prostě ta kniha má obrovskou atmosféru a navíc určitě neodhadnete konec. Já si myslím, že u této knížky se nedá úplně říct, že je předvídatelná. Je možné, že někdo to říct může, že to někdo řekne, ale nevěřím. Nevěřím, že jako dá se předvídat, jak dopadne. Jo? Jako tam jsou náznaky, je to romantika určitým způsobem, takže by klidně jako někdo jiný než já řekl, to je předvídatelné. Ale je to jenom určitým směrem předvídatelné. Jo? Jak to dopadne, na to opravdu nedojdete. Je tam na konci překvapení. Ta knižka je skvělá, rozhodně stojí za přečtení, kdo má rád moře a všechno, co se kolem moře odehrává, kdo má rád určité tajemství. Samozřejmě je tu hodně, hodně toho běžného života. Není to jenom o nějaké lásce, není to jenom o tom pátrání, který z těch bratrů tu kostní dřeň daroval, ale jsou tu různé i třeba bolestné události z minulosti, které ovlivňují tu současnost a podobně. Je to prostě román pro ženy, je plný sluníčka, moře a rozhodně se hodí teďka na léto, bude se vám velice dobře číst. Doporučuju, já jsem z té knižky fakt byla nadšená a rozhodně jsem jí dala 5 hvězdiček, protože stála za přečtení, moc, moc mě bavila. A on vlastně už z té obálky to na vás dýchne, to léto. A na konci je fakt překvapení, takže doporučuju moc. Jako další knížku, tady mám knížku, kterou jsem dostala od nakladatelství Alpres. Je to Cukrárna sladký život. Ta obálka je nádherná, úplně nám vystihuje ten anglický venkov. Nebo i když to je jako vidět z okna té cukrárny, tak to je anglický venkov, ono je to i zezadu tak nějak, ta ulička, i když nevím, jak moc je to vidět. Máme tady hlavní hrdinku Holly, která se rozhodne vrátit do svého městečka, kde prožila dětství a nechce se vracet ke svým rodičům, protože jí to přijde jakože taková potupa, jo, taková prohra. A cestou nějak při tom návratu se staví v cukrárně, kde jako teenagerka chodila jakože na brigádu, řekněme to česky, prostě byla tu vypomáhala a byla zde sice jako hodně, řekněme, pracovně vytížená podle toho, jak to tu popisuje, ale hodně se toho naučila a pojí se to s jejími jakoby nejlepšími vzpomínkami na to její dospívání tady v té vesničce. Ona při tady této návštěvě zjistí, že ta cukrárna je na pokraji jako krachu, že majitelka ji chce prodat nějaké developerské společnosti, takže samozřejmě cukrárna by se nezachovala.
ale něco jiného by se tam místo ní postavilo. No a jí to tak osloví, že se jí vrátí ty vzpomínky a ona vlastně nemá nějaké teďka plány a nějaké ty peníze by i třeba schrastila, případně hypotéku, takže se rozhodne, že by tu cukrárnu koupila a vedla. A to je vlastně podstata toho příběhu, kdy ona rozjíždí tu cukrárnu, má tady nejrůznější překážky, které jí jsou kladeny zřejmě ze strany těch developerů, chodí tu kontroly, jo, různé namátkové, a je tady těch překážek více, ona potřebuje vydělat určitý obnos, aby získala hypotéku. Musí samozřejmě do té cukrárny investovat, protože už je to starší dům, který spoustu toho nutně potřebuje nového, bez toho prostě nejde třeba fungovat. Nemá třeba úplně takovou návštěvnost, takže musí nějak nalákat ty lidi, aby sem chodili. Ta vesnička je, řekněme, turistická, takže je fajn nalákat turisty. Ale je tu kladena spousta překážek, které ona musí překonat, ale její nadšení a její přátelé jí hodně pomáhají. Ta knížka je odpočinková, je pro ženy. Není úplně romantická, jakože není to žádná červená knihovna, je spíše o přátelství a ta cukrárna jako je úplně vymalovaná, jo, tady jako, takže si ji krásně představíte, ale řekla bych, že možná z pohledu nás, řekněme českých lidí, nebo jako z mého pohledu, já si pod pojmem cukrárna představuji trochu něco jiného, než tady je vykreslené, že tady tato cukrárna nepeče zákusky, neprodává zmrzlinu, ale prodává spíš cukr, látka na váhu. Jo, takže čokoládičky asi nejrůznější jiné cukroví, možná gumové a tak, jo. Je tu popsáno spoustu druhů těch cukroví, takže já jsem si bomboněry, jo, prostě všechno možné sladké. Já myslím, že s dětmi takovým se setkávám v obchodních centrech, jo, kde se prodávají tyto věci na váhu. Ale že by to bylo jako obchůdek někde na vesničce, to si myslím, že u nás by asi se moc neujalo, spíš opravdu v těch městech, ale asi je to symbol té Anglie. Takže jsem si to barvitě představila, velice dobře se to četlo. Je to pohodové čtení, klidné čtení, ideální čtení na léto samozřejmě, ale myslím, že na jakékoliv roční období. Já myslím, že ta knížka bude mít pokračování. Nejsem si úplně jistá, jestli je to první díl série, ale klidně by mohl, protože končí to tak poměrně, nechci říct úplně otevřeně, ale takovým nějakým koncem, na který by se dalo perfektně navázat. A myslím si, že to bude první díl série právě o té cukrárně, která o ní by se určitě dalo ještě napsat mnohem, mnohem víc, než je napsáno tady v této knížce. Obálka nádherná, čtení pohodové, klidné, je to čtení hlavně o přátelství, které dokáže člověku hodně, hodně pomoct. A mě oslovují celkem dost ty knížky, které jsou o přátelství, že tam není ta prvoplánová láska, ale spíš jak dokáží přátelé pomoci, jo, navzájem si. Takže mě vzala ta knížka za srdce, doporučuji moc, já jsem teda dala 4 hvězdičky, protože není takový ten thriller, který jako jede, jo, že by mě to úplně vyrazilo dech, ale 4 hvězdičky si určitě zaslouží, takže doporučuji a myslím si, že bude mít pokračování a pokud ano, tak určitě po něm sáhnu, protože obálka nádherná, čtení, klidné, pohodové, pohlazení po duši, doporučuji. Jako další knížku, tady mám knížku, která je napsaná pro mladé dospělé. Je určitě to, řekněme, romantika, která je pro teenagery, no, já bych klidně řekla, že pro teenagery. Jmenuje se Vždycky není na věky.
A já jsem tu knížku dostala od nakladatelského domu Grada, nakladatelství Kosmopolis a určitě podle mě bude bavit čtenáře od 13 do 100 let. A hlavně samozřejmě ženy a dívky, protože ta knížka je o krásné mladé lásce. Hlavní hrdina je tady Ruby a Hart. Ta knížka je napsána vždycky z pohledu jí a jeho, jo, takže začíná vlastně tím, jak oni se seznámili, jak Hart vzpomíná, jak se s Ruby seznámil, ukazuje, jak jsou jiní, ale přitom se dokáží navzájem podpořit a že je to opravdu krásná, čistá, romantická, náctiletá láska, řekněme. Ale bohužel stane se to, že Hart při nějaké plavbě na moři, kde zachrání malého chlapce, utone a zemře. Je to hnedka na začátku knížky. Myslím, že to není žádný spoiler, protože vlastně ta knížka je o tom, že on sice zemře, ale jeho duše zůstane. Jeho doprovází nějaký, řekněme, anděl, který mu řekne, že není ještě jeho čas a že bude žít dál, ale jeho tělo je pohřbené někde na dně oceánu, takže je nutné najít jiné tělo. Jo. A tady ta zápletka hned na začátku ukazuje chlapce, který tam s nimi, nemůžu říct ani, že kamarádi, ale tak nějak žije ve stejné škole a kterého oni ani jeden z nich nemá rád, ani jejich přátelé. A stane se to, že on má nějakou taktéž smrtelnou nehodu, myslím, že na motorce. A nebo v autě, to teď nevím jistě. Jeho tělo leží v nemocnici a řekněme, že je nepoškozené, ale jeho duše už zemřela. Takže Hart dostane tady toto tělo, tohoto nepopulárního chlapce a musí se vrátit samozřejmě v jeho těle k němu domů, musí hrát fotbal, tak jak on hrál, musí se dělat úplně jiné aktivity, než na které je zvyklý a neustále tu máme ten jeho pohled na věc, jo, jako je to velice, velice zajímavé, jak to autorka vymyslela, myslím, že to tam napsala autorka, nevím, jo, teď jestli je to žena nebo muž, jo, autorka. Je to skvěle vymyšlené, já jsem už četla jiné knížky takové pro náctileté o posmrtném životě, takto v jiném těle, ale tak skvěle, jak tady je to napsané, se to ještě nečetla, jo? Takže je to opravdu i pro dospělé čtenářky, není to napsané vysloveně dětsky v žádném případě, uvěříte tomu. Já bych řekla, že možná vás to na některých místech i rozpláče, já jsem byla dojatá, takže já jsem splakala spíš dojetím. Je úžasné, jak on tu Ruby chce získat i v tom novém těle, jak nějak se snaží ukázat, kdo je, jo, jakože, a to úplně nejde. Navíc on každou chvíli nebo každou noc zapomíná určitou část svých vzpomínek, protože tak to má být, tak to jakože musí být. A ten anděl, který mu pomáhá, má tady taky obrovskou roli. Já nechci moc prozrazovat, v každém případě je to skvělé čtení, prostě skvělé. Jo. Někdy bych řekla, že když je dobře napsaná knížka pro náctileté, tak naprosto uchvátí nás dospělé. A to je tato knížka. Jo, ona se může mezi takovéto řadit. Řekla bych, že třeba takto podobně skvěle je napsaná Smrtka, která je taky určená spíš pro ty mladé dospělé. A uchvátila mě, moji maminku a kdekoho v mém okolí. Tak myslím, že tato je podobně skvělá, i když tato je romantická.
je romantická, jedná se tu o posmrtný život, o výměnu těl. Mě vyrazila dech, doporučuju, opravdu moc doporučuju. 5 hvězdiček, vůbec jsem nad tím nepřemýšlela, jsem tu knižku zhltla. Je to prostě svým způsobem akční knížka, jo, jako, protože pořád se tam něco děje, jo, vy se snažíte hrozně moc, aby ti dva se dali znova jako dohromady, jako přejete si to, a přitom tam není důvod, protože ona v Ruby pořád teskní a připadá jí to jako zrada, když se třeba jenom třeba zasměje vůči tomu svému bývalému příteli, jako který zemřel, jo. Je to prostě, je to to, co fakt by i ve vás probíhalo, kdyby vám zemřel takovýto blízký člověk, taková to, a nemusí to být jenom láska. Já mám pocit, že opravdu to prožíváme tak, že když vám zemře někdo blízký, že vám připadne, že je to zrada na něm, když vy se bavíte, jo, že už netruchlíte a tak. Takže truchlit je velice složitá záležitost a přestat truchlit, to je opravdu těžké. A korpu takové, řekněme, osudové lásce. Oni opravdu mysleli, že spolu prožijí celý život, měli obrovské plány, měli spolu spoustu let zážitků od svého dětství, nic jim to neskazilo, krásně se doplňovali, je to tu nádherně popsané, výstižně. Já jsem tak dobrou knižku nečetla dlouho, protože já se romantice poměrně vyhýbám a málo kdy mě takto zasáhne, ale toto se povedlo, doporučuju. Obálka vystihuje naprosto to, co se tam jako děje, protože ta voda, ta loď, to plachtění, to všechno je tam důležité. Odehrává se to u moře, zase úplně ideální knížka na léto. Moc děkuji nakladatelství Kosmopolis za tuto knížku. 5 hvězdiček, vůbec jsem nepřemýšlela. Doporučuji, jestli se k ní někde dostanete, přečtěte si ji, protože ano, je to čtení pro ženy, to upozorňuju, ženy a dívky. Když nevíte, co dát třeba 13-leté dívce od 13 nahoru, klidně dejte tuto knížku, je skvělá. A hned další knížka je neméně skvělá, i když je naprosto z jiného soudku, je opět nakladatelského domu Grada, nakladatelství Kosmopolis. Knížka mě vyrazila dech, je úžasná, i když by se vám mohla třeba zdát, že o tom už bylo napsáno dost a že se nic nového vymyslet nedá, tak není to pravda. Vypravěčka s Osvětimi. Je to kniha, která mě nadchla, vyrazila mě dech. Samozřejmě zpracovává závažné téma, jo, o tom nebudeme polemizovat. Začíná ve Francii poměrně na začátku druhé světové války. Hlavní hrdinka je velice úspěšná spisovatelka, která píše sérii románů o velmi silné hrdince. Hrdinka, která popírá nejrůznější, řekněme, tabu té doby, je silná, dokáže se sebe postavit, její romány jdou na dračku, její vydavatel vydává pomalu každý rok další díl a je opravdu úspěšná, ta její hrdinka je známá, ona jako spisovatelka je velmi známá, ale přijde druhá světová válka. Bohužel naše hlavní hrdinka je židovka a její nakladatel ji řekne, že prostě další kniha se nevydá, i když scénáři na ní čekají, tak prostě nesmí ji vydat, že jo, dojdou různé represe a opatření. Díky válce, díky tomu, že Francie začne být obsazena fašisty a platí zde pravidla pro Židy, které se postupně začínají zhoršovat tak, jak všude jinde. A
jak všude jinde, je to velice těžké k pochopení, jo, je to napsané hodně, hodně silně a věrohodně, takže tomu úplně znova uvěříte, jako byste to zažili, jo, jakože tak to bylo, ale je to napsáno takovou formou, že vás to hodně zasáhne. Ona tomu nemůže uvěřit, tak jako asi lidi v té době tomu nechtěli věřit. A přemýšlí, co bude dělat dál. Ona prostě ztratí smysl života tím, že nemůže psát a vyprávět ty své příběhy. Ale v tomto okamžiku ji něco nasměruje určitým směrem, potká lidi, které má potkat, dostane se určitým způsobem do odboje, kde to, že píše, je jí jako ku prospěchu, kde to využívá, ale jak název napovídá, nebude to tak jednoduché a ona se dostane do Osvětimi. Je tu popsáno to všechno do detailu, od toho přesunu tím vlakem, co tam zažívali, pod to, jak je Osvětimi rozdělují do skupin a jak potom žijí dál. Jo, potká tu zase další lidi a ty osudy jsou tady jako opravdu smutné. A jak už název napovídá, tak protože je spisovatelka, tak ona si umí vymýšlet příběhy. A ona dokáže vymyslet takové příběhy, které povzbudí ostatní lidi, když některá z vězenky nebo z nějakých těch, nevím, spolucestujících v tom vlaku propadá depresí, jo, začíná to vypadat, že prostě na sebe upozorní ty německé vojáky takovým způsobem, že by mohla přijít o život, tak naše autorka tady začne vyprávět příběh. Přemýšlím, jak se jmenovala. Ety. Ety začne vyprávět příběh, většinou dá do hlavní role toho člověka, kterého se týká zrovna, a vypráví o něm příběh, pohádku většinou, nebo něco prostě takového úplně smyšleného. Ale vždycky na konci toho příběhu je určitá pointa, která ukáže člověku, že má cenu bojovat a jít dál. Spoustu příběhů je tu i židovských, které ona někde slyšela, nebo má tu i židovského přítele, který některé příběhy vyprávěl a které mají opět to poučení na konci. A je to zvláštní, jakým stylem se dalo přistupovat tenkrát k tomu zlu, které probíhalo. Já jsem opravdu dlouho nečetla tak skvělou knížku, která pojednává o druhé světové válce a o Osvětimi. Ukazuje tu hrůzy války, rozhodně ukazuje tu ty hrůzy, na které bychom neměli nikdy zapomenout, ale přitom tu ukazuje i cestu, která mohla trochu pomoct. Samozřejmě proti zlu úplně nezmůžete nic, ale aspoň třeba sami sobě nebo těm druhým aspoň nějakým způsobem pomůžete. Ta knížka je prostě neuvěřitelná. Já jsem fakt četla toho hodně na toto téma. Jo, všichni jsme toho četli hodně na toto téma, až některé knížky mně přišly, že mě nesedli úplně, jak bych tak řekla, ale málo která byla takto skvělá, jak tato. Jo, opravdu ta knížka mě dostala. Na konci té knížky je i doslov, autorka tu píše, z čeho všeho čerpala. Čerpala od jiných autorů, čerpala samozřejmě z historie, takže historická fakta jsou tu jasně daná, i když ty postavy jsou fiktivní, ale to, co se dělo, tak to je tu přesně popsáno, tak to opravdu bylo. A když máte načteno,
Jakože já mám fakt hodně toho načteného, jak už beletry, tak už... Jo, některá ta beletrie, řekněme, byla lehčí, jo, že až člověk si řekl, že tak to tam úplně být nemohlo. Některá byla zase drsnější, tak to je takový toto střed, který z toho bere to hlavní a přitom malinko tu dokáže popsat, že nějaké ty fígle a něco jako opravdu šlo udělat, když člověk nebyl úplně pasivní a dokázal prostě ty své sny prosadit i za cenu té války, jo. Je to překvapivé, ta knížka mě hodně překvapila, jakým stylem byla napsaná. Už samotná ta obálka to vystihuje, je nádherná a já jsem té knížce rozhodně dala 5 hvězdiček. Přečetla jsem ji jedním dechem, doporučuju, velice moc doporučuju. Přečtěte si ji, já nedokážu říct nic víc o tom, protože není tuctová, je úplně jiná. Je tam spousta těch příběhů, které, dalo by se říct, že trošičku to odlehčí, ale přitom mají v sobě to moudro. A mě to dostalo, jak prostě... Ta autorka ukazuje ten život té Ety, jak běží a přitom do toho vkládá ty příběhy, která Ety jako vymýšlí a tím pomáhá, jo, jako já to nedokážu víc líp říct než takto, ale vzala mě opravdu za srdce a jestli se k ní dostanete, přečtěte si ji, nehažte ji do jednoho pytle s ostatními knížkami, s Osvětimi. Protože vím, že knižní trh toho byl jeden čas přehlcený a že už to lidi číst ani moc nechtěli. Teď bych řekla, že je trošičku klid a že jsem už dlouho neviděla nic nového. Takže toto se autorce opravdu povedlo. To je napsané brilantně, opravdu brilantně. To je něco úplně jiného, doporučuju. Zasáhne vás to mnoha směry, jo, za srdce. Nejenom jedním směrem, ale mnoha. Doporučuju. Další knížku, kterou vám bych chtěla ukázat, je 8. díl série Vraždy v Cheringhamu. Je to Smrt ve Vánici. Jsou to tenionké detektivky, je to už 8. díl. Já jsem, myslím, kromě 2 četla všechny. Musím říct, že co je na této sérii nej, jsou obálky. Tato a všechny, které byly, prostě jsou prostě skvělé. Ty obálky jsou prostě nádherné. Rychle se to čte, ta knižka má myslím 135 stran, takže je velice rychle přečtená, všechny ty knižky jsou takové útlé, aspoň do posud, co byly vydány, takže je to jednoduché detektivní čtení. Je to opravdu pro, řekněme, nenáročné čtenáře, kteří chcou jenom tak něco do vlaku. A v té sérii jsou výrazně skvělejší díly, nebo lepší. Prostě jsou tu skvělé díly, které jsou 5 hvězdičkové, bez přemýšlení. Opravdu ta série má poměrně kolísavou tendenci. Fakt jsou tu výrazně super díly. A pak jsou tu také nějaké průměrné díly a občas se najde výrazně podprůměrný díl. Mě velice mrzí, že tady tato kniha Smrt ve Vánici patří k tomu slabšímu, řekla bych, že nejslabší. Já se teda 2 nečetla, takže nemůžu úplně takto to kategorizovat, ale to, co jsem já přečetla zatím, tak pro mě byla nejslabší. I když ona měla skvělé téma, měla perfektně našlápnuto, ale řekla bych, že autoři to nějak neuchopili, nebo to nechtěli rozvádět, až, nebo nevěděli, ale nápad a téma, které tady je, by se dalo, řekněme, ukrást a napsat o tom něco lepšího a klidně tlustou knihu, jo? Protože řekla bych, že z tohoto prostředí, ze kterého zrovna tady, řekněme, ten detektivní příběh, protože kdo znáte Vraždy
Sheringhamu, tak víte, že jsou to detektivní příběhy. Tak by se dal jako na toto téma žádný detektivní příběh, já jsem ještě nečetla. Jo. Ale tady to bylo uchopeno velice, velice laxně, řekněme. Z mého pohledu do půlky knížky se vůbec nic nedělo. Jo. Tam v prologu vám naznačí, že nějaký důchodce se ztratí ve Vánici a neví kudy kam. Potom půlka knížky je o tom, že vám tu popisují, jak prostě Sheringham zastihla Vánice, zima, sníh a je problém se někam dostat. A celkově někde vypadává elektřina a jsou z toho problémy. Popisuje nám tu vlastně tu naši hlavní dvojici vyšetřovatelskou, kteří se s tím nějakým způsobem potýkají, ano, je to amatérská dvojice Sarah a Jack, jestli si to dobře pamatuju, a to, kdo to čte, tak ví. No a až někde po polovině knížky se dostáváme do domova pro seniory, kde zjišťujeme, že prostě jeden ten starý muž opustil tento domov a teďka je se hledá. Ono postupně z toho vyplyne něco úplně jiného, ona tady dojde k záměně osob, v domově pro seniory není dostatek financí, není dostatek personálu, jsou tu nejrůznější problémy, ty staří lidi se tu nemají zrovna nejlíp, ale prostě je to, jak to je. A pak se zjistí, že ta ztracená osoba, pohřešovaná osoba, že zemřela na důsledky podchlazení, na důsledky té zimy, Vánice. A vlastně je to nehoda, že, která se tak nějak stala. Ovšem našim amatérským vyšetřovatelům to nedá a rozhodnou se ten domov důchodců trochu více propátrat a najít nějaké odpovědi, které na otázky, které jim jich napadají, které jim nedají spát, ale toto všechno se řeší prostě ani ne na polovině knížky, ale řekla bych na poslední třetině, tam to dostává spát, začne to být trošičku napínavé, zjistíme motiv, zjistíme, že to nebylo jenom tak. Ten konec už potom mě bavil, to vysvětlení, o tom by se dalo trošičku polemizovat, ale dobře, byla bych ochotná ho přijmout, ale to, že se tam prostě víceméně 3/4 knihy nebo minimálně polovina knihy, jakože nedělo nic. Je pravda, že ty vraždy Sheringhamu to mají docela často, že se tu popisuje hodně život toho Sheringhamu a těch lidí, ale prostě hnedka někdy z kraje se něco stane, jo, i když je mezi tím ten život, tak je tam i to vyšetřování a tady velice dlouho nedochází k tomu vyšetřování a potom je to vyšetřování tak strašně odbité, hrozně rychlé. A vyřešené je to raz, dva, i když tam by bylo fakt velkého, velkého potenciálu a prostoru k tomu rozvinout ty problémy toho domova seniorů a co se tam všechno děje. Takže já jsem dala jenom 2 hvězdičky, já jsem tu knížku dostala od nakladatelství Alpres. Moc děkuji, protože jakože zase jsou ráda, že ji budu mít do sbírky, protože ty knížky jsou fakt nádherné, mají nádherné obálky, krásně vedle sebe pasují v knihovně, takže mě to vůbec nevadí, že byla slabší, ono fakt se stane, že některá je výrazně lepší a tato je bohužel mnohem slabší, no, takže za mě 2 hvězdičky, je mi to moc líto, ale je to tak. Jako poslední knížku vám ukážu knížku, tu mám půjčenou z knihovny. Je to knížka od Bernarda Miniera Lucia. Já jsem kolem ní chodila docela dlouho v knihovně a pořád se mě do ní nechtělo, protože je poměrně tlustá. Ale nakonec jsem se rozhodla, že od autora mám přečtené všechno a on má všechny knihy takto tlusté. Přestože autor jako psal sérii, kterou já jsem četla,
taky je, má mnoho dílů, teď nevím kolik, a jsou všechny takto tlusté, tak má i několik knížek samostatných, například Skurvený příběh, ten se mi nelíbil vůbec, tak já jsem se trošičku bála té samostatné knížky. Musím říct, že není vůbec špatná, že je napsaná zase docela originálně, ale je fakt tlustá a auto takové bychle prostě píše, no, nedá se nic dělat, umí se dost dobře rozepsat. Hlavní podstatou tady v té knižce je, že vyšetřovatelka Lucie se přidá ke skupině studentů, kteří vytvoří určitý program počítačový, který dokáže vyhledávat zločiny, které jsou si podobné. Do této doby jakože nic takového vytvořeného nebylo. Ta knížka se teda odehrává ve Španělsku, abych to upřesnila, protože autor je, myslím, že francouzský, ale tato knížka se odehrává ve Španělsku. Tento program se dlouho testuje, jakože vypadá to, že ani jako nedostane grant, nebo tak jako úplně, prostě ty peníze se tady řeší hodně, no ale on musí prokázat výsledky. No a najednou on najde 3 shodné případy vražd, kdy byly ty oběti naaranžovány do určitého aranžma, a to je spojuje. Spojuje je i určitý způsob, jakým byli do toho aranžma nastavený a řekněme, že byly jako naaranžovány jakože určité obrazy nebo prostě postavy z nějakých obrazů. Takovým způsobem ten vrah prostě aranžoval ty oběti. A Lucie se dostane tady k tomuto případu vlastně tím, že její parťák, to je vlastně hned na začátku knížky, její parťák je ukřižován a brutálně zavražděn a vlastně taky tak nějak naaranžován. A to spojuje jeho vraždu s těmi předchozími případy, které se staly, některé dokonce myslím před 30 lety, jo? Takže ten program vlastně spojí 3 vraždy, které se staly na různých místech a celkem některé docela daleko časově od sebe. Jo? Takže ten program je najednou velice aktuální, má výsledky a začne se pátrat teda po pachateli, který toto dělá. Takže ta celá knížka potom popisuje to pátrání, je to zajímavé, zajímavě uchopené, autor velice logicky všechno vysvětluje a já jsem pachatele jakože opravdu neodhadla, i když už jsem potom ke konci knížky jako si říkala, že to nebude jenom tak a že někde se nám tady objevuje. Podezírala jsem určité lidi a nemůžu říct, že jsem se úplně na 100% trefila, to úplně ne. Konec je hodně, hodně překvapivý, i když jako je možné, že jako dojdete na toho pachatele ke konci té knížky, ale to jeho odhalení potom, jakým způsobem je odhalen, je zajímavé a takové, já nevím, triumfální, tak aspoň mě to tak připadalo, jo. Takže já jsem té knižce dala, myslím, že 4 hvězdičky, protože jsou i lepší knižky, možná to mělo drobně pro mě jako hluché místa, nebo autor třeba moc popisoval, ale jinak jako ta knižka stojí za přečtení, pokud váháte, máte možnost, nemusíte váhat, je to docela napínavé. Je to styl, jakým autor píše, je to pochopitelné, na rozdíl třeba od Skurveného příběhu, který já jsem teda nepochopila, jo. Ale jinak je to podobný styl, jak je ta série od autora. Odhrává se to ve Španělsku, takže to má taky trošičku ty španělské rysy, jo, tak je to trochu jiné. Doporučuju, 4 hvězdičky si myslím, že je krásné hodnocení. Takže můžete si knížku klidně přečíst, pokud vás to zajímá.
No a to bylo všechno, co jsem vám dneska chtěla ukázat a říct. Budu ráda, když je napíšete, jestli jste něco z toho četli, co jsem vám ukazovala, jestli jsem vás na něco nalákala, nebo jestli jsem vás od něčeho odradila. To už je na vás. Přeji vám krásné letní dny a zase někdy příště. Naschledanou.